Čau bando, já vás zdravím v dalším týdnu, doufám, že se máte krásně, že se máte dobře, zahájili jste úspěšně tenhle ten týden. Já jsem se na dnešek oholil, nechal jsem koskovanou flanelku doma, sundal jsem kšiltovku, lehce jsem se učesal, prostě byl za fešáka, protože dneska, dneska se podíváme na svatby. Jdem na to. Svatební fotka a video je nádherný žánr, je to super část toho našeho řemesla, je to fakt, to mám rád a užívám si svatby, ale nezastávám úplně takovou tu větu, že to je ideální vstup do toho, do toho našeho řemesla přes ty svatby, že se tam člověk jako naučí všechno, že tam fotí portréty, produkty, a reportáž. A já si myslím, že svatba je čekání na hektický moment. A když ten hektický moment přijde, tak to musíte dát na první dobrou. Ty momenty se tam prostě neopakujou. A vy to musíte vědět, co chcete, jak chcete a prostě to zvládnout, protože prostě musíte podat ten report z toho dne a ty momenty se opravdu neopakujou. Musíte to dát dobře. Já letos těch svadeb asi tolik neudělám, mám proto určitý svoje důvody, které si zatím nechám pro sebe. Určitě se během roku dozvíte, proč. A tak jsem si řekl, že vám dám dneska pět tipů, a jak se vlastně na tuhle první vaší svatbu připravit, abyste ji zvládli a novou manžele s vámi a s vaším výstupem byli spokojení. První tip. Nevěsta a ženich jsou pro vás styční důstojníci. To znamená, od momentu, kdy vás osloví, že se jim líbí vaše fotky, vaše videa, že by chtěli prostě zdokumentovat jejich velký den, vámi, tak se jim snažte poskytnout veškeré informace. To znamená, jak pracujete za tím foťákem, jak to s vámi funguje, jak odevzdáváte, dokdy odevzdáváte ten výstup, kolik všechno stojí, veškeré jejich dotazy se snažte zodpovědět, protože čím víc těch informací o vás budou mít, tím vlastně pro ně bude mít nějakých překvapení a tím budete oba obě ty skupiny, oběti obě ty strany na stejný vlně a o to lepší vlastně celkově ten zážitek bude. Snažte se je utáhnout na předsvatební zkusku nebo minimálně videohovor, nějaký videokol. Jednak vy poznáte je, oni poznají vás, Prostě každý máme svoje nějaké osobnosti, každý jsme jiný, extrovert, introvert, každý vyhovuje trošku něco jiného, a vy poznáte, jak oni se chovají, jestli jsou to extroverti, jestli před tím foťákem budou sami prostě fungovat nějakým způsobem, nebo jestli je budete muset trošku štelovat a zase se na to trošku připravit. A snažte se na té zkusce zjistit veškeré informace, to znamená, jestli chtějí nějaký speciální fotky s někým, prostě, aby se na něco nezapomnělo. Vytáhněte z, něj veškerý, z nich veškeré informace o tom dní, harmonogram, ať víte, kde co a jak, a kde se bude dít, jak se to bude dít ať jste prostě připravený na ty, na ty věci. Samozřejmě tím, jakoby ta komunikace před tou svatbou, tím to nekončí. Vy tam přijedete ten den a jste tam víceméně pro ně. Já většinou funguji tak, že se snažím nebejít jenom jako fotograf, ale jsem tam pro ně i podpora. Samozřejmě těch svadeb už mám za sebou jako hodně. A to znamená, vím, jak ten den probíhá mnohdy. Prostě ty lidi třeba nebyli ani na žádné svatbě. Je to jejich první svatba. A nevědí, kde, jak se co bude dít, prostě jak se co dělá. Tak se jim snažte pomáhat, podpořit je, hlavně během toho dopoledne, kdy tam probíhají prostě ty přípravy, je takovej šrumec, nevěsta je zavřená, líčí se, Uh, tak tam vždycky, když za ní přijdete, tak jí řekněte, že všechno probíhá v pohodě, že se všechno připravuje. Uh, nezmiňujte, že jsou tam nějaké problémy nebo se něco schání, někde něco chybí. To jí vůbec neříkejte. Uklidňujte jí to, uklidňujte jí, uh, uklidňujte jí tím, že jí to sluší. Uh, prostě mluvte s těma lidma. Mluvte s nimi, buďte tam pro ně. Nebuďte jenom člověk jako za foťákem, uh, buďte součástí té svatby. Snažte se být jako podpora pro ty lidi. Hrozně to ovlivní ten celkový zážitek vlastně s vámi a nebudete jenom člověk za foťákem, který tam prostě je v vozovkách jako z nějakého nutnosti, ale budete součástí té svatby, budete je podporovat a už tenhle ten zážitek pro ně s vámi bude tak dobrý, že vlastně vy potom ještě to vyšperkujete tím, tím odevzdáním těch fotek a toho videa a ženich a nevěsta jsou prostě pro vás styční důstojníci. Snažte se, aby ten celkový zážitek s vámi od toho prvního oslovení, od těch prvních informací až po odevzdání prostě s vámi byl co nejlepší. To znamená, veškerá komunikace během toho dne, ta podpora, a mluvte s nima, a je důležitý, jak vy působíte na ty lidi. Není to jenom o těch fotkách, není to jenom o tom videu. Myslete na to, nevěsta a ženich jsou pro vás styční důstojníci. příprava je základ úspěchu. A příprava samozřejmě začíná, jak už jsem říkal, nějakou tou předsvatební schůzkou, kde vy vycucnete veškeré ty informace. Já si je většinou sepíšu, prostě mám takový sešit nebo takový notebook, prostě kam si píšu vždycky na schůzkách ty informace, pak si je přepisu do telefonu a mám je celý den prostě po ruce. To znamená v kapse přesně vím, kdy, co, jak, kde se bude dít, a jestli si mám hlídat toho na proslov, nebo jestli budou mít novou manželé prostě k sobě nějaký proslov během obřadu abych je mohl voklopovat. A veškeré tyhle ty informace, tu přípravu, kterou vy si dáte před tou svatbou, tak vám hrozně pomůže během toho dne. Vy budete klidnější, budete vědět, prostě, jak se háže kitka, jestli se háže klasicky. Št jenom švihem přes rameno, nebo jestli je to na těch stuhách, což já osobně mám rád, protože je to delší, ale se tam dobrat víc materiálu. A jestli bude první tanec vevnitř, venku. A prostě tyhle informace, veškerý tu přípravu, kterou vy si uděláte, tak vám hrozně usnadní průběh toho dne. Samozřejmě další krok v přípravě je den před svatbou. Nabít baterky, formátovat SD karty, zkontrolovat prostě veškerý e, foťáky, sklavy čistit. A nandat všechno do baťou, připravit si v oblečení, ať ráno neplašíte a víte, že máte všechno prostě připravený. Na svatbu jedem slušně, žádný ne? tepláky, džíny prostě, ale neříkám, že tam musíte úplně ve obleku. I když vždycky se ptám na předsvatební zkoušce, jestli mě chtějí ve obleku, protože měl jsem pár svatevních párů, který mě chtěli ve obleku, což není úplně ani nemám to moc rád, spíš takové jako smart casual, nějakou košilku, kalhoty prostě a, a pohodičku, ale je dobrý připravit si to den předem a ráno v klidu prostě vstát, nasnídat se a v klidu vyrazit, prostě zase to pomůže už jakoby nastartovat pohodu toho dne a samozřejmě, příprava i v rámci svatebního místa. To znamená, vím, kde se to bude dít, pokud je to v mém okolí, pokud to není někde v Tramtári, můžu se tam dojet podívat. Zjistím, jak to tam vypadá. S novou manželama jsem se domluvil, jestli bude párový focení na tom místě, nebo jestli někam pojedeme autem, jestli mají nějaký oblíbený místo v okolí, tak se tam taky dojedu podívat. Pokud nevědí, oni mnohdy prostě jako nevědí, co chtějí, jo? že se byli podívat třeba na tom místě, no my ještě nevíme, jestli se budeme fotit tam, anebo jestli někam pojedeme. Je to na vás, vy jste, ten, vy jste pro ně jakoby ten zdroj těch informací, to znamená, pokud uh, si to místo můžu projít, kouknout se po okolí a pokud to nemůžu dát předtím, tak přijedu ráno, dřív a projdu se tam, podívám se, kde by to šlo, protože na to párový focení potom přijde a pokud vy řeknete, něco vyfotíme tady vevnitř, a pak půjdeme tamhle, tam je hezký prostě strom, vypadá to pěkně, pak je tam taková loučka, Oni budou vědět, že víte, co chcete a vlastně je povedete, a pro ně je to hrozně důležitý. Nespolejte na to, že oni vám budou jako říkat, tamhle chceme, tamhle chceme. Mnohdy ty manželé jsou plní emocí, a jsou trošku nervózní, že jo, svatba prostě, aby všechno klaplo a tak. A, takže vy musíte mít jakoby zdroj těch informací a pokud tu přípravu toho svatebního dne si jako uděláte dobrou, tak to potom je hladčí z vaší strany a příjemnější pro manžele. Stejně tak, jako kde bude obřad, kde bude první tanec, kde se bude házet ta kytka. Snažte se jako zjistit tyhle ty veškeré informace, když přijedete třeba ráno, hnedka zjistěte, kdo je svědek, kdo je třeba tam nějaký majitel toho objektu, nebo jestli tam nějaký koordinátor, koordinátorka. Většinou tyhle ty informace oni mají, to znamená, můžete se jich zeptat, podívejte se, kde bude probíhat obřad. Zase většinou je to kolem poledního, to znamená peče sluníčko a pokud to tam třeba připravujou, koukněte, prosím, přes nějakou apku, odkaď bude svítit sluníčko a třeba jim ještě poraďte, pojďte to ještě posunout kousek sem, nebude jim tolik pec do obličeje, bude to příjemnější pro ně, bude to hezčí na ty fotky buďte, jako, buďte tu přípravu, jako opravdu na ní dbejte, protože pro vás uh, ty první svatby budou jako hektický. Uh, to vám jako nebudu lhát, já jsem byl hrozně nervózní první svatby a jako člověk se snaží všechno jako zachytit a teď je spoustu věcí a čím víc si tu přípravu jako uděláte během toho před tou svatbou a během toho relativně klidného rána, o to potom příjemnější bude jako pro vás dokumentovat takový ty hektický momenty. To znamená, ta příprava je opravdu jako důležitá. Myslete na to a pokud budete připravený a budete mít hladký průběh toho dne, tak pro ty nebo manžele to bude hezký zážitek s vámi a o to víc budou spokojený, o to víc vás doporučejí dál. Takže nepodceňte přípravu, je to opravdu důležitá část toho celého svatebního procesu. Technika, uh, jasná věc, uh, samozřejmě techniku musíme mít, jinak bychom tam nemohli dokumentovat, fotit, natáčet. Uh, techniku, uh, u techniky je důležitý záloha, záloha a zase záloha. Nemyslím tím, že prostě během toho dne tam budete mít někde počítač s diskem a budete rovnou za zálohovat fotky a videa, to asi ne, v dnešní době pokud máte foták s dvouma SD kartama, tak, uh, tak je to úplně v pohodě, to by musel čert hodně nespat, aby se obě SD karty jako pokazily, ale myslím, s tou zálohou myslím spíš mít jako zálohu na tu techniku. To znamená, já už bych na svatbu nevyrazil s jedným foťákem, mít opravdu záložní, i když fotíte třeba na Zoom 2470, čímž vlastně pokréte de facto celou tu svatbu asi úplně v pohodě, tak mít prostě v paťohu připravený druhý foták, třeba s padesátkou. I kdyby prostě se cokoliv stalo, ať už s foťákem nebo s tím zoomovým objektivem. Já teda osobně fotím na pevný sklad, to znamená, jedu, mám dva fotáky po boku, jedna 35, 85, tak mám vždycky v baťohu další nějaké objektivy, nějaký širší 16 nebo něco takového a 50 právě. Kdy vím, že kdyby se cokoliv stalo, tak tou 50 si troufám říct, že ten zbytek dne prostě dokážu zdokumentovat dál. Že je důležité mít zálohu, čert nikdy nespí. Je to jenom technika, a i když máte nový foťák, tak se s ním prostě může něco stát a jste tam od toho, abyste ten den zdokumentovali. Ve chvíli, kdy nebudete mít foťák a čím fotit nebo natáčet, tak vlastně jste tam zbytečný. A to znamená mít opravdu zálohu, myslete na to, i když nemáte druhý foták, tak si ho od někoho půjčte. A pokud to bude jiný foták, než používáte, naučte se s tím před, tím, před tou svatbou. Zjistěte si, co a jak. A jak jsem říkal, svatba je čekání na hektický moment a v ten hektický moment prostě musíte fungovat. Musíte vědět, co chcete, jak chcete. Tu techniku musíte znát od zhora do spodu, prostě zleva, zprava. To znamená, probíhá první polybek, a vy tam nemůžete řešit, jaký tam dáte ISO, jakou tam dáte clonu, vy to prostě musíte tam poslat a je to tam. A musíte vědět, který ten objektiv, na který jste zvyklí. Někdo používá ty zoomy, jak já jsem říkal, a já používám pevný skla a moc dobře už vím, protože jsem na tu 35, 85 zvyklý, kde mám, jak mám stát, abych tam dostal to, co chci, třeba u toho v obřadu prostě, u toho prvního tance. Je to prostě mít tu techniku v hlavě, vědět, co chci, jak chci. A ty momenty se tam opravdu neopakujou. Co dá? <tějí> to je prázdná v gálce. Ani tam cinka. Co na tom stejně, hele? Korunu. Já <tějí> ti vrátím zpátky, hele. Ještě ti přitlačím a vem si ji. Dobře. To by to na tom vypošku, ale. Tady jí to? Ty předávám. Horizont. Na závěr bych chtěl jenom říct ženichovi a nevěstě, že život není jenom zábava, hry a užívání, je to spousta starostí, dřiny, zodpovědnosti a zklamání. A proto žijte naplno a buďte jeden druhému obrovskou oporou, protože každý sám nedokáže tolik, jako když budete vše táhnout společně. A na tu, na tu techniku Musíte být zvyklí vědět a poslepu umět nastavit prostě cokoliv. Tam není čas na to, jako se něco učit během těch hektických momentů a zkoušet. Zkoušet můžete v těch momentech, kdy se jako v vozovkách nic neděje a je to to čekání, tak tam si můžete hrát s tím. jo. Tam, jako, tam je prostor pro nějakou kreativitu, kdy máte možnost, že tam ty momenty se prostě něco děje, lidi se tam baví, tak s tím můžete se tam blbnout. Ale opravdu, když přijdou ty hektické momenty, obřad, první polibek, prostě tanec, kitka, dort, uh, takovýhle věci, nějaký proslov nebo něco takového, tak to musíte dát na první dobrou, protože uh, nedá se to opakovat. Samozřejmě, uh, jsou momenty a je dobrý zase informovat ty novomanžele dopředu. To znamená, já občas dělám to, že zároveň fotím a zároveň dělám novomanželům krátký klip, to znamená i natáčím, tak je uh, dobrý je o tom informovat. To znamená, dejte si ten první polibek dlouhý, Ne, že uděláte a hotovo. Jo? Prostě buď dlouhý a anebo si dejte dva hezky, já si jeden vyfotím, pak si udělám záběr, aby věděli, co od vás chtít, Samozřejmě, párkrát se mi stalo prostě, že, si, že jsme se takhle domluvili, oni jsou nervózní, hrozně nervózní, opravdu to je, to je ten obřad vlastně, to je gradace jejich dopolední nervozity a tam to všechno jako, tam to, tam to vrcholí a oni jsou opravdu nervózní, takže zapomenou na všechno, co jste si říkali. To znamená, daj si takovou lepusu, vy to horko těžko vyfotíte, nebojte se jim říct, nikdo vám hlavu neutrhne. Pojďte si dát ještě jednu, vždyť se máte tak rádi. Jo, řekněte jim to něco takhle příjemně. stane se to. Už jsem to kolikrát takhle, takhle se mi stalo. Nikdo vám hlavu neutrhne, ale je dobrý jako být připravený na ty momenty a když se tohle stane jako v rámci toho, že oni si dají takhle krátkou pusu, tak se to jako dá nějakým způsobem omluvit. Ale to, že tam budete něco štelovat a oni si budou dávat pusu a pak řeknete, Ježíš, já jsem to ještě nevyfotil, prosím vás, dejte si ještě jednu pusu. To vypadá hrozně blbě a je to zase pro ně už nějaká, nějaký znak toho, že jako nevíte úplně a, a můžete trošku pokazit ten zážitek s vámi. Takže tu techniku opravdu znát, samozřejmě baterky, SD karty, uh, mít všeho dost, to znamená baterky si nabít opravdu ráno před svatbou, bejt připravený, mít nabíječku. Uh, já většinou točím dvě a dvě baterky, prostě fotím na dvě, dvě mám na nabíječkách. SD karty taky dostatek SD karet, protože prostě tam toho budete sázet na prvních svatbách kort, tam budete sypat mraky fotek, mraky záběrů, takže mít uh, náhradní SD karty a být s tou technikou opravdu seznámený, připravený a mít zálohu. Čert nikdy nespí. komunikace. To je za mě hrozný klíč k tomu, aby ty novomanželé, ženích a nevěsta byli s vámi spokojení. Mluvte s nima. Mluvte s nima od té doby, co přijedete na tu svatbu. Vlastně už před tím, tou předsvatební zkuskou to začíná. A, a, vůbec komunikace, kdykoliv během svat, před svatbou, ještě třeba, když vám budou psát něco, něco, nebojte se jim, prostě komunikujte s nima, buďte tam pro ně. A když přijedete ráno, prostě na tu svatbu, nevytáhněte hnedka ten foťák ale běžte za nevěstou, třeba už se bude někde jako připravovat v tom svém pokoji, běžte za ženichem, promluvte si s ním, jak se vyspali, jak se mají, běžte za svědkama, prostě mluvte s těma lidma. A bude to pro ně příjemnější, protože přijedete a budete člověk. Nejenom prostě fotograf. Většina lidí prostě, když se vytáhne foták, tak se začnou být nervózní, trošku se jako bojí. A ne, úplně všichni to mají jako rádi, když se jako fotěj. Takže prostě buďte člověk, přijďte, mluvte s nima, komunikujte s nima a i během dne, buďte tam pro ně prostě podpora, když ta nevěsta celý dopoledne je zavřená, líčí se tam, připravuje, choďte za ní, říkejte jí, že všechno je v pohodě, co se děje, jak se to venku připravuje. A komunikujte s nima během toho dne, to znamená, máte vypsaný ten harmonogram, jak jsem říkal, připravenou tu, připravenou tu, přípravu. A běžte za nima předem. Nečekejte na to, až jako přijdou oni za váma a půjdeme se teď už fotit. Buďte proaktivní, běžte za nima, a oni se na navobědvají třeba, že jo, po tom obřadu prostě a dejte jim chvíli, řekněte, až vám slehne, dejte si kafe v klidu, pak se budeme něco fotit, anebo je špatný světlo, teďka počkáme na večer, má být hezký západ, a tak počkáme na večer, nebo teď něco vyfotíme, nějaký gro, aby jsme měli fotky a když bude hezký světlo, tak půjdeme večer. Mluvte s ním a předávejte jim ty informace. Občas ten foťák zkuste položit, nebo si ho nechat jenom u boku, a prostě si tam popovídat i s těma lidma, s těma, a, s těma hostama svatebníma. Mnohdy je to tak, že na té svatbě jsou hosti, kteří se třeba následující rok budou brát a vy, když si tam s nimi popovídáte a, o tom, jak, to, jak, fungujete, jak vás to baví a focení a, a video a vůbec takhle, a budete na ně příjemný, nebudete opravdu jenom ten člověk jako za tím fotákem, tak pro ně to je a, zase takový takový poput k tomu, aby si na vás za ten rok vzpomněli a oslovili vás na další jejich svatbu. To znamená, komunikace je hrozně důležitá i během, během toho dne, i po vlastně svatbě. To znamená, po svatbě, když odevzdáváte ten ten výstup z té svatby, tak jim to poslat, poděkovat za to, že jste tam mohli být prostě na té svatbě. Prostě takové jako základní slušné chování a nebýt, nemít to jenom jako práci, jo, když to přeženu. Prostě je hrozně důležitý a ta komunikace s těma lidma, ten přístup, který máte k těm dvěma a potažmo i k těm svědkům, který jsou na, sv na svědkům, hostům na té svatbě a prostě celkově, jak vy působíte s těma lidma. Čím víc tam s těma lidma budete mluvit, čím víc tam budete s nima, tím je pro ně jako příjemnější a, a jednodušší stát vám před tím foťákem a vlastně nezmrznout, kdykoliv vy ten foťák vezmete a začnete fotit. Samozřejmě většina lidí to tak má, určitě to, to, znáte. Prostě když zvednete foťák, tak spousta lidí se baví a najednou zmrzne, koukne na vás, co se děje. A vy, když tam s nima, jako budete součástí té svatby, tak vlastně splynete s těma hostama a oni se vás nebudou tak. Pát, a pak budou přirozeně se tam povídat, přirozeně se smát a o to vy budete mít hezčí takový ty momentky, ty právě mezi těma hlavníma stěžením a bodama té svatby, mezi obřadem a hostinou a tak, tak budete mít takový ty hezký momentky, kdy si tam prostě ty lidi bavějí, užívají si to a to je, to je krásný, to já mám dohdy jako radši ty fotky z toho, než než vlastně samotný jakoby s fotky třeba z toho obřadu a nebo z toho z těch jakoby hlavních stěžejních chvil a, toho dne. Že ta komunikace je opravdu jako důležitá a, jak jsem říkal, mluvit s nima, mluvit, mluvit, podporovat je. A říkat, jaký to sluší, že jo, prostě a, a mluvte s nima. Nestujte jenom potichu za tím fotákem a snažte se být jako proaktivní, komunikovat, komunikovat a zase komunikovat. A poslední pátý tip je bavte se. Opravdu se snažte tu svatbu užít. Já vím, že pokud je to první svatba, tak budete taky nervózní. Vím to moc dobře, jak jsem byl já nervózní ty první svatby, ale snažte si to užít. To focení nebo to video vás baví, tak si to užijte. Buďte tam s těma lidma, pokud se večer tancuje, tak to na chvíli odložte a zkuste si tam s těma lidma zatancovat. Pokud se tam někdo baví a je tam nějaká sranda, tak se do toho zapojte. Někdy je důležitější být součástí té svatby, než mít jako vyfocený úplně komplet všechno, co se tam děje. Teď nemyslím tím jako ty důležitý momenty, ale být jako součástí té svatby a nebejt jenom fotograf. Je to, co mám zpětnou vazbu za ty roky z těch svadeb, je to hrozný přínos pro tu nevěstu a pro ženícha. Kolikrát jsem zažil to, že jsem třeba natáčel video, byl tam fotograf nebo v obráceně, a já, jak jsem takový jako extrovert, ukecaný, tak se právě jako s těma lidma bavím. A občas si tam prostě zatančím s nima, a hážu nějaký vtípky, snažím se tam bavit s hostama. Prostě užít si tu svatbu, aby prostě bylo na mě vidět, že mě to opravdu baví, jo, a potom člověk občas vidí, že ten druhý, ať už je to někdo na video nebo fotograf, a tam prostě stojí v rohu, čeká s tím foťákem, no jo, a zase stojí a kouká a já chápu, že ne všichni jsme jako extroverti, ale tady, Tohle, to pokud tam takhle jako člověk stojí a je takový jako spruzený, že tam musí být, že je to práce. Je to hrozně vidět. A i když si myslíte, že to nebude vidět, je to hrozně vidět. A kolikrát se mi stalo, že jsem odjížděl, děkovala mi nevěsta s ženichem, prostě, že jsem tam byl a že si to se mnou užili, že to bylo super. A říkali mi kolikrát, že jsou rádi, že jsem tam byl takhle a že jsem, jak, že jsem se choval tak, jak jsem se choval, protože ten druhý prostě byl takový jako puchejř. A pro ty lidi je to hrozně důležitý den, chtějí se bavit, chtějí si to užít. Samozřejmě jsou dopoledne nervózní, proto, jak jsem říkal, podpora, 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 mluvit s nima. Ale pokud si to s nima užijete, tak je to hrozně skvělý základ na to, že vy jim potom odevzdáte ty fotky nebo to video a celkově ten zážitek s vámi bude tak jako super, že kdykoliv někdo jim řekne, Ježíš, vy máte hezký, hezký fotky ze svatby, kdo vám to fotil. to byl tenhle, ten a s ním, to byla, to byla prdel prostě, ten byl super, všechno nám řekl, věděl, co, kde a chce. Uh, úplně jednoduchý to s ním, a s ním bylo, nemučil nás na párovém focení prostě. Uh, užijte si to. Opravdu je důležitý být součástí té svatby, komunikovat s těma lidma, bavit se. Jako děláme něco, co nás má bavit. A pokud to jako člověka nebaví, a pokud je člověk takový jako trošku jako morous, tak možná bych doporučoval ty svatby jako vynechat. Ale pokud vás v ocení baví a baví vás být s lidma, baví vás být jako... Prostě si to užíváte, tak svatby jsou opravdu jako nádherný, nádherný žánr v tom našem řemesle a plně doporučuju plně doporučuji jako do toho vlítnout, zkusit to. Ideálně ještě takový tip jeden na závěr, uh, typ v typu. Uh, pokud máte možnost, pokud někoho znáte, kdo fotí svatby nebo natáčí a je to nějaký váš kamarád nebo známý prostě nebo co jako, prostě znáte někoho, kdo to dělá a nějakým způsobem třeba se, líbí, se vám líbí jeho tvorba, tak mu zkuste napsat. Jestli by nebylo možné se jako s ním podívat na jednu svatbu, jako třeba druhý fotograf. Já jsem to takhle loni, jestli se nepletu, loni už nebo předloni, udělal s jednou kamarádkou, tímto zdravým báru, a, že ona fotila, já jsem věděl, že fotí nádherný jako portréty, rodinky a ptal jsem se jí, jestli nechce zkusit jako svatby, že fakt fotí jako pěkně, ale říkali, že se hrozně bojí. Že právě z toho, co jsme si říkali, je to hektický, spoustu těch momentů se tam prostě neopakuje. Tak já jsem říkal, tak počkej, tak jsem se domluvil s jednou nevěstou a ženichem, jestli bych si mohl přivést jako druhou uh, druhou fotografku. Samozřejmě oni neplatili nic navíc. Uh, bára nebyla vázaná tím, že by mu, mi musela odevzdávat nějaké fotky. Prostě jsem chtěl, aby si to zkusila. Uh, já jsem říkal, když budeš mít nějaké fotky, tak uh, rád se na ně podívám. Ona nakonec se potom i jako poslala uh, nevěstě a ženich byli nadšený, že měli jakoby dva vlastně úhly pohledu. Bylo to úplně super, protože já jsem tu svatbu dělal za ráz video a za ráz fotky. Takže jsem byl rád, říkám, kdyby náhodou se mi něco nepovedlo, tak tě tam budu mít jako druhou fotografku. A Báda se podívala, jak to vlastně probíhá, ta svatba spoza toho foťáku, protože pokud už jste na nějaký svatbě byli, tak samozřejmě spoza toho foťáku to probíhá trošku jinak. A zjistila co a jak a, a, pak mi děkovala, že právě jako se mohla zúčastnit celého tohohle toho koloběhu a vyzkoušet si to. No a samozřejmě potom už jako zkusila svoje první svatby a teď už, teď už, má za sebou několik svých svadeb na vlastní pěst a já jsem za to hrozně rád. Takže pokud máte možnost s někým takhle se jako svést a zkusit si ten den jako na nečisto, tak to je úplně nejlepší, co může být a vy si to vlastně můžete o to víc užít a o to víc být připravený na tu vaši vlastní svatbu, kterou budete dokumentovat. Takže uh, poslední určitě tip, užívat si to, užívat si to, užívat si to a bavit se s těma lidma, nebejt jenom člověk za foťákem. Uh, poslední takový bonusový tip, uh, dost často jsem na to zapomínal ze začátku, jeste a pijte. Jo, Já jsem ty první svatby se snažil prostě dokumentovat všecko, fotit všecko, natáčet všecko a hrozně jsem zapomínal jíst, pít a samozřejmě potom se jako dějou ty hektický uh, věci, to znamená začne obřad, začne hostina, a pak se lehce najíte a pak začne zase něco, něco a snažte se uh, jíst v těch chvílích, kdy máte na to čas, to znamená, kdy se nic zásadního neděje, lidi se tam trošku baví spolu a to tak se najeste. Uh, já vím, že teďka Uh, už to slyším zase, no jo, fotograf se přijel jenom najíst a napít, si kafe a tady to nadsvaká, jede domů a má hotovo. Nejste stroj, prosím vás, nejste stroj, vemte to, že tam budete třeba, já nevím, od sedmi, od osmi do rána já tam většinou bývám prostě do noci, do půlnoci klidně. A jako musíte jíst, musíte pít. Mnohdy jsem ty první svatby zjišťoval, že prostě v pět odpoledne jsem měl vlastně jenom polivku během hostiny, nic jsem nevypil, měl jsem tři kafe a začala mě bolet hrozně hlava, nebylo mi dobře a to je špatně. Takže na pohodu, hezky pít, vodu, žádný chlast, jasný, maximálně jedno malé pivo, jste v práci, vodu pít, jíst, abyste prostě byli, se cítili dobře, je to důležitý, protože pokud nebudete jíst, nebudete pít, nebude vám dobře a pak se blbě pracuje. Takže to byl takový bonusový typ z mých vlastních zkušeností. To je všechno. Uh, to bylo pět typů, plus jeden bonusový, uh, na vaší první svatbu. Je to jenom o tom znát a vědět techniku, komunikovat s těma lidma, hlavně komunikovat, bavit se na té svatbě, aby ten celý zážitek celkově není to jenom o fotkách a v odevzdaném videu, je to o tom, jak vy působíte na té svatbě. Jste prostě součástí velkého dne, který je nejdůležitější den pro ty dva lidi. Jste tam součástí, uh, tak. Uh, jim podpořte ten zážitek tím, že jste tam a že si dobře vybrali a, a že si to s vámi užijou a vy si to užijete ten den taky. Vás to bude bavit, je to bude bavit, oni vás doporučují na další svatby a tak to krásně funguje dál a dál a čím víc těch uděláte, tím víc vás budou lidi oslovovat. Já vám budu hrozně držet palce, pokud se chystáte letos na svoji první svatbu, ať to dobře dopadne, a, užijte si to, a ať jsou nevěsta a ženich s vámi jenom spokojený. Mějte se krásně, foďte, natáčejte, užívejte, milujte se, množte se. Čau u dalšího videa.